prober se, takhle to dál nejde. Musíš se jít léčit. Zase jsi byla u psychologa? Dobře víš, že je jediný, kdo mi rozumí a chápe. A já jsem vzduch? Ne. Ty se přítěž. Vůbec ti nepomáhá. Jsi na tom možná hůř než předtím. Prosím? Potřebujeme tvoji pomoc. Kdo tam je? Tady Karel, ty jelito. Máme tady naléhavý případ. Musíš přijet. Já tam budu. To pak jdeme. Karel mě potřebuje. Musím jít. Ale ty zůstaneš tady. Znala jsi ho? Jo. Byl to můj psycholog. To je mi líto. Jsou nějací svědci? Mm-mm. Podezřelí? Mm-mm. Někdo, kdo o tom může aspoň trošku vědět? Bohužel ne. Ale mám tohle jabko. Karla, ty jsi fakt idiot. Tak dám vyslechnout všechny z budovy. Já jsem ho nezabila, co si o mě myslíte? Mamma mia, já vařila špagety a nevěděla, že mrtvola nahoře existovala. No to víte, já už tady pracuju nějaký ten pátek, ale mrtvolu jsem tady ještě nezažila. Cože? On pak někdo umřel, ty vole, to jak na Netflixu. Můj zásun na storyčko a na Instagram, abych měla víc hlídnutí. Tak já jsem ještě říkala Marcellovi, aby prisolil, presol. Proč bych ho zabíla já? Víte vůbec, kolik bude stát ten pohřeb? Já jsem nikoho nezabila. Já jsem jenom běžela kolem. Mám přinesla bytu. Jste v pořádku? Já to nechápu. Jak to, že nemáme vůbec žádné podezřelé? No, já ti nevím, všichni přišli dost divní. To nám ale nepomáhá. Možná má pravdu. Každý z nich vypadal, že něco skrývá. Nemá hlouposti. Mě to nebaví, já jdu na kafe. Podívej, co jsi způsobila. Co tu vůbec děláš? Stejně ho nepotřebujeme. Ale ten kuchař mi přišel dost podezřelý. Ne, ten měl moc práce v kuchyni. Co třeba ten pacient? Tomu jsem nerozuměla ani slovo. Ty snad jo? No tak, co třeba ta uklízečka? Ta vypadala, že už tady nějaký duchy viděla. Ta si spíš myslela, že my dvě jsme duchové. Tak to bych se jí ani nedivila. Jsi bledá jako duch. S tebou se fakt cítím jako šílenec. Tak na tom se shodneme. Co tím myslíš? Moc dobře víš, co tím myslím. Pořád se tady hrabeš papírek a přitom je to tak jednoduché. Odpověď máš přímo před nosem. Už tě mám dost. Přestaň mluvit v hádankách. Ježíši Kriste! Co pak? Vypadáš, jako bys viděla vrchol. Proč máš na sobě krev? Něco si říká, že si zkouším nový make-up? Přesně, to není vtipný. Čí je to krev? To moc dobře víš. Co jsi byla ty?
Já? Nechtěla jsi říct my?